vítá vás Lego Vlkodlak a Mein Marťás. měli bychom vám říct pár změn. Takže teď budu natáčet, já to víte, MC novinky se nejmenuje MC novinky, ale mají novinky. A my s Minem jsme si koupili skin. Koen na tom ještě pracuje. Skin? No tak koupili Minecraft, ty vole, to je jedno. Tak jdeme dál. A Za druhé, když jsem si chtěl koupit Minecraft, tak jsem se přejmenoval na Mein Marťas, protože Minecraft koupený už Mein Martin měl, tak se když tak omlouvám a jsem Mein Marťas. jo, a Mein Martine, ty, který jsi to Mein koupil. Martise. No, tak jako ten Mein Martin si to koupil. Seš mrtvej, kámo. Tak tak, můžete nás vidět v těchto skinech, ale nikdy ne, protože Minovi se líbí skin Batmana, mě Kapitána Ameriky, ale taky mě můžete vidět v tom, takže co bych vám dál řekl. No, tak a to by asi bylo všechno. A Mine, já to vidím. Tak to by asi bylo všechno z dnešních Mine novinek. Tak zdar!